jedeme slaný, jedeme SK, a kdo je slaňák, ten s náma tleská. Jedeme SK, jedeme slaný, my jsme ti nejlepší, to už je daný. Byl rok 1907, chodili fotbal hrát na pláce před dům, že Slánská kopaná byla tak hezká, a tak byl založen náš slavný SK. Jedeme slaný, jedeme SK, a kdo je slaňák, ten s náma tleská. Jedeme SK, jedeme slaný, my jsme ti nejlepší, to už je daný. Běželi, jinak se jmenoval, na Spartak ČKD chodili na fotbal, ať vyšli vzestupy, anebo pády, po více jak 100 letech je pořád tady. Tribuny jásají a je to síla, na plaznou slaňáci modrá a bílá, za další vítězství nám přijde deska, ať je slaný, ať je SK. Jedeme slaný, jedeme SK, a kdo je slaňák, ten s náma tleská. Jedeme SK, jedeme slaný, my jsme ti nejlepší, to už je daný. Jedeme slaný, jedeme SK, a kdo je slaňák, ten s náma tleská. Jedeme SK, jedeme slaný, my jsme ti nejlepší, to už je daný. Jedeme slaný, jedeme SK, a kdo je slaňák, ten s náma tleská. Jedeme SK, jedeme slaný, ať žijou slaňáci, ať je slaný. Jedeme slaný, jedeme SK, a kdo je slaňák, ten s náma tleská. Jedeme SK, jedeme slaný, my jsme ti nejlepší, to už je daný. Jedeme slaný, jedeme SK, a kdo je slaňák, ten s náma tleská. Jedeme SK, jedeme slaný, my jsme ti nejlepší, to už je daný. Předal mikrofon panu inženýru Tomáši Drholcovi, který je zároveň za... Děkuji za slovo. Já bych chtěl jménem společnosti Vlastní krám, jménem hlavně královského města Slaní a sportovního klubu SK Slaní přivítat na již pátém ročníku turné o pohár Vlastních krámů pro chlapce, a dívky ročníku 2003 a mladší. Věřím, že se opět turnaj podaří jako každý rok, že uvidíme spoustu perfektních zápasů mladých fotbalistů a že hlavně všechny zápasy se odehrajou fair play, co si myslím, že o to v těchto věkových kategoriích především jde. Máme tady první offsideové postavení.
Tomáše, špatný, musíš vepředu bej. Ado! Zůstávej, Michale. Seber si ho, Tomáši, je tvůj, chtěj hrát. Ještě chtěj hrát. Dobře. Thank you.
Tomáš Souba, pojď, zvládneš to. Čekají nás poslední minutky prvních zápasů, vidíme, že už se na hřišti rozpustí další týmy. Vidíme na hřišti u bufetu se nám představí Dukla Praha proti fotbalové škole Most. Na hřišti u školy. Posouvej, do stran, dá do lepší, pojď, posouvej! Levonu, podej ve, vyhraj! Ale pojď, vyhraj mi to, kdo mi to doplní? Že já chrápeš daleko. Jej ve, tvoje práce, vyhraj, pojď ale, dej vze! Pojď, vyhraj! Dávej, dávej, Stando! Levonu, dávej! Co, ukáž. Co máš? Anička nahrad, jo? Ano, pojď! Víš, ale čekej, na co mi čekáš? Pojď, stani, hni se mu! Hej, druhá strana, přenes mi tu hru, neboj se hrát. Posluvej, pojď, náběh! Daj si ho. Dej ty šiše! Ano! Pojď, jdeme. Anička, jde, pojď, místo nejvá. Škoda, pojď! Zaraz, posouvej. Pojď sám, pojď do gola! Ano! O, proč? Ještě, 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 pojď! Pojď! Místo nejvá, nahro. Turnaje, dávej! Jak na grilováníčko, tak do... Stando, Stando, pojď! Všechno se bude odehrávat v introbách kabiny na pravý straně, tam kam nikdo jde, jestliže pozorně. Posouvej! Velký! Vyskup, ano! Vyskup, si daleko! Si dál to odry! Vyskup, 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 doplň, Kubo, si daleko, daleko od ryby! Zrychlej, dávej! Pojď, porvej, pojď! Ano, pojď, doplň, doplň to, Petro, pojď, doplň! Aničko, otevři si to, vylez si! Míšo, můžeš? Pojď, pojď, ale pojď si pro ten balón! Aničko, vylez si, otevři si to, tak. Na pravo místo Matyho. Na pravo. Na levo místo Fíži. Pojď do koncovky! Proti SK
Kladnu, který hrajou. Další zápasy během zhruba 15 minut se nám představí týmy Slaný, Modrý i Červený, fotbalové akademie Alexe Kura a jako čtvrtý tým Roudnice nad Labem. Děkuji Tomášovi, poděkuji trenérům všem, kteří se tady děti vystarají. A pro mě je tady na situaci, kde se tady je. A má to už nějakou tradici, to má smysl a logiku. Ty dospělí chlapí, to už je fotbal, ale tady ty děti má to logiku a smysl dělat tady na to, takhle fotbal, aby tady ty naše děti sportovali, aby jsme vyhrali hodně počítačů a je prostě hodili tu narodu. A za to je zapotřebí poděkovat hlavně trenérům a všem, kteří k tomu přidělají ruku dílu. Děkuji. Já bych chtěl poděkovat všem organizátorům a trenérům za uspořádání tohoto turnaje. A chtěl bych poděkovat mladým fotbalistům za předvedené výkony a popřát jim, aby se jim v další sportovní kariéře dařilo, aby u sportu zůstali a věřím, že se zde za rok opět na tento turnaj potkáme. Na místě 8. se umístilo, kdo myslíte? SK Slaný, Červený. Máme SK Slaný, Modrý. Takže,
Vidíte, že Slaňáci potvrzoval pravidlo, že v tady té kategorii nehráme o umístění, nehráme o vody, ale hráme o krásu fotbalovou. Ale Slobota, je vám to jasné. Prase je dobrý. Tak, šestá pozice, skoro na studiu vítězů. Máme v roce bílý kresek, Roubice a Labem. V tomto případě Viktoria dnešního turnaje udělal trošku počítání, muselo počítat, kdy s fotbalovou akademií, ale se zbuná Roubice. Takže na pátém místě máme již zmíněnou fotbalovou akademii Alexes Bura Praha. Pořádá vlastně to tuto. Děkuji. Krásný, vypadějící, vynikající. A v čtvrtém místě máme borce, který máme díky Žuny Kresu celý den. A to je Bohemian z 1905. Gratulujeme Žužásku z Lehky. A protože nám vrcholí, připravujeme se na stupně výjezdu, výborný, přestovo malinký kroupeček byl lepší než ostatní Daniel Spilka. Vrata, Žuklý, Praha. Gratulujeme Danielovi, že nám takhle dost, že nám takhle utál, že nám perfektní práci. Tak, pána Valina Fišku. A protože jsme domácí, tak tady hlásíme SK Slaví Červený, kdy klobouk dolů před hráčem, který ho budu jmenovat, pokromně se postavil na hru 7+1, je to brankář Dominik Pražák. Nejvýznamnější hráč SK Slaví Červený. Podvodná škola Most, Milan Materna. Gratulace Milan je, jak se krásně jde, pro ohodnocení, pro ekstrémní dárečky ze Slavního. Roubice nad Labem požádám Ondřeje Kalouse. Opět vynikající výkon, kdy skvělá práce. Tak jsem velice rád za tento vyhodnocení, který můžou právě děkno říct. Nevšiml jsem si, že by tady vyhralo až to vysvědčen. Přesto Nikol Nedvědová SK Plano. Nikol má svůj vlastní šanku, který je super. Vítám, Nikol, gratulujeme ti za perfektní práci, kterou si budeme na SK Plano v tomhle turnaji. Přestupní výsledek je tady, způsobě záhne. Za fotbalovou akademii Alexes Bura Praha je to Denis Alinský. Víte, že Denis je 100% fotbalista, má raketu, má tady sebe, takže vynikající opět. A to víte, aby jsme měli z čeho jsme dávat prach. Tak, kolečky, kdo se má pěkně, že Božíšek, Max Ostapiu. Děkujeme si to, že
Takže Maxi, gratulujeme výkonu nebo ohodnocení nejúžitější hráč jednotlivého týmu. Z Dukly, Praha, máme André Proseka. André, gratulujeme. Potom můžeš nastupovat na naši rozpočce, tak gratulujeme a půjďte do toho na Dukly. Na třetím místě se umístilo SK Kladno. Podáváme všechny hráče, jako jste nahoru, dostáváte každý z nás hodnění. Takže se počítáme diplom, blahopřeju a pohár nad hlavu, no. Takže ale blahopřeju, že tašku musí druhou. Beru každý od druhou, no, ne, no. Se kamarádku, že jsme dáme hladou. A díky. Blahopřeju. Krásný medaile s znakem podávajícího oddílu SK Slavík. A bronzový místo, ano, to je bronzový medaile, to je místo SK Slavík. Co jsme dělali do volky? Druhé místo, nechce si úplně moc daleko od Slavího, je to pár kilometrů. Gratulujeme fotbalové škole OS. Pojďte tu si díli, je to svoje ohodnocení, to svoje medaile, to svoje dárečky. Tady ještě pohár. Já chci tašku dostat. Ale byli jste super. Pojďte ke mně jeden. Každý druhý ke mně chlap. Mají dva zranění. Výborně, první místo. Po tom dvou mě se moc líbili, někteří se chytli i neslaným. Máme připravenou pro Duklu Praha. A jsem velice rád, že všichni hráči na pláče, který sedí a koukají, že všem Duklům z Dukly zatleskal i s fanáčím za seniorem. Výborně. Takže krásná práce od klubu Dukly. Jasně si všichni všimli při hře do Praha, že Radek Pojt ze Slavního tam hoří hru a že je ten hnej, který tam je. Tak gratulujeme ti k tomu. To bych ještě jednou podblávce a všem, kteří mají v podstatě tu krásnou úlohu a zorganizovali tenhle ten turnaj. Chtěl bych poděkovat divákům, chtěl bych poděkovat hráčům. Sláva vítězům, při se poraženým a doufám, že se příští rok ve Slaném znovu setkáme. Doufám, že bude zrovna tak nádherné počasí jako dnes. Děkujeme. Naschledanou.